E-mail, chytrý telefon, chytré aplikace, ke 100 letům vyhlídkový let letadlem a také celoživotní láska ke Spartě. To všechno zvládá dnes 101 letá paní Jaroslava Koupková, která jednak přijala pozvání do DVTV, ale hlavně nás pozvala k sobě domů. Dobrý den, paní Koupková. Dobrý den, pan Veselovský. Děkuju, že jste nás přijala u sebe doma. Vy máte, pokud se nepletu, narozeniny na konci října, je to tak? Ano. Loni, když vám bylo 100 let, tak jste letěla letadlem. Ano. Co bylo k těm 101. narozeninám? 101. narozeninám, to jsem byla poprvé na Sněžce. Jste byla poprvé ve svém životě na Sněžce? Poprvé ve svém životě jsem byla na Sněžce. Byl překrásný den, nádherně jsem viděla, byla jsem skutečně velice šťastná, spokojená. Sice Láďa zařídil můj syn, aby jsme vyjeli lanovkou hezky, ale on je z toho mě tam vzít pěšky, víte? No, ale vyjeli jsme lanovkou a bylo to nádherné. Neříkejte, že byste to vyšla. Vyšla byste to? No, možná, že bych to vyšla, protože mě dokonce ke jeho narozeninám mě vzal na jižní věž na Hradčanech 283 schodů. A to jste vyšla? Vyšla jsem, ale za jeho pomoci a za pomoci vnuka. Ale já jsem přišla nahoru už hrozně spokojená a oni byli trochu spoceni. No, já jsem se vlastně chtěl zeptat, jestli jako ty 101. narozeniny oproti tomu letu letadlem, když vám bylo 100, jestli to nebyla nuda, ale vlastně asi ne teda. Nebyla. Tím letadlem to bylo chviličku, víte, tak to jako není dlouhý ten let, ale tohle to bylo nádherný na té Sněžce. To věřím. Vy jste do knížky Národ Sparta napsala, nebo jste říkala, a tam je to napsáno, teď cituji. Nemyslete si, že když jsem stará bába, že už si na nic netroufnu. Let jsem si náramně užila, otevřený kokpit a vítr ve vlasech a člověk se chvíli cítí minimálně o 70 let mladší. Docela by mě zajímalo, jako jestli vlastně byste si ještě chtěla na něco troufnout. Jako. No, radši už nic. Protože náš Láďa je z toho, abych se skočila, víte, a to já tedy nebudu skákat. A Váš syn chtěl, abyste skočila z toho no, letadla? No tak to třeba má v hlavě, ale chtěli, abych, protože jeho syn jako tím větroněm lítá, víte, a to chtěli, abych s ním lítla. A to jsem řekla, ne, to nepolítnu, protože čert nikdy nespí, spadneme, a já jim zabiju kvůli mým narozeninám syna, tak to ne. Takže já jsem spokojená a už nic nechci. Jenom zdraví a jsem trošku taková drzá, říkám, pane Bože, ještě chviličku. To by mě zajímalo, jakou chviličku byste ještě chtěla? To, co ten pán Bůh rozhodne. Já jsem se díval, jako teď relativně nedávno zemřela nejstarší momentálně Japonka. A bylo jí, tuším, 116 let. No tak to bych asi nechtěla. Proč ne? No tak raději ne. To už bych byla na obtíž, protože to není možné, abych byla v takové kondici, jako jsem. A to nechci. Nechci obtěžovat děti, to ne. Dokud to půjde, budu šťastná, ale tolik roků bych se dala. Když jsme ten náš rozhovor domlouvali, tak jste s mým kolegou Jakubem komunikovala výhradně po mailu. To, jako z mého pohledu to není úplně zvykem, aby někdo, kdo se narodil úplně na začátku 20. století, aby teď komunikoval po mailu. V roce 1922. No, tak to víte, že mě trošičku pomáhá taky Láďa, ale přesně vám neřeknu, v kolikátým roce si v 90 letech jsem dostala ten počítač k Ježíšku. Přišli jsme sem do mýho bytu a posaď se, jsem se posadila a přede mnou byl počítač. Já jsem říkala, to ne. Ale jako snad jsem to zvládla dobře, ale měla jsem starý počítač, takže jsem na to byla hrozně zvyklá, na tom jsem ráda. Teď mě můj vnuk přines novej počítač, nevím, to Láďa by mě poradil, jak se jmenuje ten počítač. A to už je trošičku složitější pro mě. Takže vy se ve 100 letech musíte učit s novým počítačem.
Ráda. No a na Facebooku, že vy máte facebookový profil. Mám. To, a jako sama tam píšete a tak dále? Facebook, no tak, víte, jako na ten Facebook já ho nemám zrovna moc ráda, protože jsou tam některé ty povídání takový hrubý, špatný, nadává se tam a tohleto. No tak jako trošičku takový slušnější a milejší, to už jako je lepší. No. No ale já jsem na tom Facebooku vašem, na tom vašem účtu viděl, že používáte normálně chytrý telefon, jako ten dotykový. Ano. Ten jsem taky dostala, tady máš chytrý a uč se. A já na něco tuknu a už dostanu vyhubováno. Na co jsi zase tukla? No ale jako vy jste to nakonec zvládla, vy ho dokážete prostě používat a tak dále. Používám. Co jste vlastně, čím jste se živila v životě? Co jste dělala? Já jsem pracovala v Čedoku. Pracovala jsem zahraniční zájezdy, jsem dělala. A to jsem dělala strašně ráda. Hodně jsem se tomu věnovala. Hlavně proto, aby lidi byli spokojení, aby se vrátili spokojení a šťastný. Víte, a prostě jsem měla svou práci ráda. Hrozně ráda. Přestože jsem pracovala od rána do večera, trošičku trpěla moje rodina tím, ale stejně to bylo krásná práce. Mě by zajímalo, kde se ve vás i v tolika letech, v tak vysokém věku, vezme chuť začít zjišťovat, jak funguje počítač. Já to vím od svojí babičky a vlastně od svojí maminky. Ahoj, mami. Tak vím, jak komplikovaná to je záležitost pro ně, jak to byla pro babičku a jako je to pro moji maminku. Ano. A že vlastně, jako, že vám to stojí za to se tím prostě prokousat. Ale dělám to ráda. No, naučila jsem se to tak jako, to víte, některé věci taky jako neumím, to ne. Ale takový jednodušší věci, tak to ano. Zajímalo by mě, jestli tam vlastně není někde moment, kdy byste to nejradši vyhodila z okna. No tak někdy mobil. Proč? Někdy mobil. Ale protože když jsem v nejlepší práci, tak mě to zvoní a zvoní a zvoní, abych to nejradši chytla vyhodila. Jasně. No a tohle to je příspěvek z vašeho Facebooku a tam píšete. Všem doporučuji si zřídit e-bankovnictví České spořitelny. Mám nového kamaráda George a studuju ho. Toho je fotka vás s vaším chytrým telefonem a pozor, podle mě s pivem. Je to pivo, to, co tam vedle vás stojí? Pijete pivo? Ráda. To je skvělý. Ráda. Ráda pivo. A to mě jako Láďa. To mě podporuje Láďa. Vždycky, když k ním přijdu na oběd, tak dostanu jako napít pivečka, to mám ráda, a taky mě ho koupí někdy. Mám ráda pivo. A takže vy se, jako, ta fotka je za mě úžasná, protože tam máte prostě půl litr piva a k tomu píšete, že se... No půl litr nevypiju. No dobře, tak i kdyby malý pivo. A vedle toho máte mobilní telefon a píšete, že se prokousáváte internetovým bankovnictvím. A pardon, z mojí zkušenosti, jakékoliv internetové bankovnictví není úplně jednoduchá věc. Není. Není, to máte pravdu, ale jako co se týče toho, tak je to krátká doba, tak to jako vždycky Láďa mě pomůže. To váš vždycky. No. Prozradíte mi, co používáte za aplikace v tom chytrém telefonu? Co tam používáte? Ach, můj bože. Všechno možný. Jako opravdu všechno možný? Všechno možný. Mám tam WhatsApp, Facebook, Messenger. No, prostě všechno možný. Instagram. No, Instagram. No, všechno možný. A mám toho tam tolik, že mě píšou, že už nemám místo, abych něco vymazala. Vy máte plnou paměť v telefonu.